že mám to trošku už vyrostla. Horko! To je tvůj problém. To je horko, jo? Ty vole, jsme ty poslali ještě Fajmu na to, co tu bylo. Fajmo, ty vole! To jo. Ty vole, nechápu, proč a všichni. Furt, jak ta Karolína, že vždycky budeš tancovat více, jsem si to, že s Fajmorem, Já mám 9 domluvenou už s kým si možná. Já ti to řeknu, že se máš proč. Co je Gordon možná? Počkej, ale já mám být... A nebo Fajmem. Ty jsi to otevřela. Ty jsi jak... Jako jak to máte? Skleničky, lidi. No to máš Gordon, nejlepší. Já nevím, a ten druhý to nemá kdo dobít, Jako, že začíná ty zkratky, mě nevadí. To je tvoje A beze sklenička. mě? Jo, já to dopiju klidně, stejně ona bude ráda. Tak jo. To je jako Ale dobít nebude. Michal, zavazáš mi tam. Teď nemám čas, aby si mi říkala, že zavazím nebo nezavazím. Jo, máš ruku v záběru, poslední. Ne, ty se nejdeš do Snada se na vás. Toto ten druhý nedopil, ty ovčukača. Hej, Niky, co to je? OK. Já nevím, nemůžu přemýšlet. Jasně, ty máš úplnou vedení. No je tak zatancovaná. Sakra. My jsme rozhýbali luk, svůj těžší lukanu. Ježiši, vůbec nechví to, co jsem říkala. Něco? Ještě jsme neřekli to, co jsem říkala, to se Polska. Ale proč děláš to, když tam máme dělat něco? Mám odlez potřebujeme. Jo. A tvoje je tam tam. Jo. Dobře. To je někdo vyšel. Ty jo, to je posutaj číslo. Chytej Nimče do pusy. Já zpívám. Moje malubě tomu vykazuje. Ale to jsou hodně tvrdé. Mám rád. No les! No les! Ty jsi neměl, ty zná jenom Co? Ale co děláš? Lezu! My jsme si Janu spali bez ruka, bez kašmaty, to bylo dobré. co jste tam měli jenom ty. Nic, Co já tady Jste udělám? tam něco měli? Já jsem si to vždycky tak A poskladala. ty máš špatnou! A to bylo dobré. Jste tam Vyšel ti ten nejlepší člen. Jo, ty jak jsme se zamkli ve stanu. Promiň, já jsem nechtěla. Dobré, že? Ale dělej, my jsme dělali... Ty